Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Zdravím vás od společného vysílání ze studiem Itálie, tedy s Monikou Piloni. A ze studia Kladna se vám hlásí také Martin Dukát. Hezké odpoledne, vážení posluchači. Dlouho jsme se neslyšeli, tak nám budete moct potom sdělit, co se nového od včerejška u vás událo. No a taky Soňa Zikmundová. Ano, takže také Soňa Zikmundová. Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme se, také všechny zdravím. Děkujeme a přejeme veselé Velikonoce, šťastné veselé Velikonoce vám všem, kteří nás posloucháte a samozřejmě i tobě, Moniko, do Itálie a vůbec všem lidem dobré vůle. Tak asi tolik na zahájení. Já už jsem se tě ptala, co je nového v Itálii. Říkala si, že je toho spousta, takže se těšíme, protože Monika tentokrát vysílá přímo z Itálie, kde se v současné době vyskytuje. Takže to budeme mít takové aktuální. Taky jsem se ptala na to, jaké je tam počasí, protože my jsme tady v Čechách v takovém očekávání jara, které stále nepřichází, nebo takovými malými krůčky a všichni se bojíme, aby ještě v noci nemrzlo. Já už doufám, že ty mrazíky přestanou. Moniko, jak to vypadá v Itálii? No v Itálii v noci je taky zima a včera bylo docela dost zima, musím říct přes den, ale se to dostává docela vysoko na rozdíl od České republiky. Je fakt teda, že v noci třeba na dnešek byly 4 stupně a teďkonc máme maximum nějakých 17, ale to protože samozřejmě díky sluníčku, jo. Takže jakmile zaleze sluníčko, tak ta teplota rapidně klesá. Takže jako říkám, v noci je to opravdu na těch okolo 4 stupňů ještě, no a bude se to asi zvedat nějak až možná příští týden, no ale já když jsem se dívala na předpověď, tak v noci to bylo 4 až 7 stupňů, kdežto ve dne, kdy je slunečno, to třeba vylejzá na 19 a dokonce i na 20 stupňů. Takže jsou tam velký výkyvy. No. Ano, velké teplotní rozdíly tam jsou. V noci teda ta Itálie bývala teplejší, ale Moniko, pořád jako je to super tady teďka momentálně, to vypadá na 1 stupeň, zítra by měly být v noci 3 stupně, jupí, jo, takže už bohužel všechno zmrzlo, co nemělo, tak teďka už to bude přece, už to bude určitě lepší. Jo. Doufejme, že nepřijdou už nějaký kalamity, že nenapadne sníh a i to jsme zažili, já jsem zažila i na 1. máje, že sněžilo, tak jako nic není nemožné, to počasí je nevyzpětatelné, ale je fakt, že ta Itálie, prostě tam, když zasvítí sluníčko, tak tady se musí hodně snažit, ale v té Itálii ten vzduch ohřeje a i ta příroda už je tam mnohem dál. Tak to je fajn a ono to trošku tak, bych řekla, iniciuje takový ten pocit dovolené, jak má to je to sluníčko, tak blíží se to a dočkáme se určitě. Je pravda. Ono by asi zřejmě tak k tak velkému výkovu teplotnímu nedošlo, ale on je tady už několik dní hodně studený vítr, takže ono je to z dálky, jakoby. Ta studená fronta asi. Ano, ono to šouplo ze zhora od severu, tak k nám teda přes Německo od někud z Biskajského zálivu. Ale musíme říct, že tady prostě u nás, když se podíváme do médií, tak u nás není žádná dovolená. U nás se prostě furt pracuje a furt se říká, že tady furt nejsou peníze. No tam to jezdí akorát ti nezodpovědní. Ano. Jo. Takže každopádně se jim to globální oteplování nějak nepovedlo letos. Ano, to si přesně ťukala hřebíček na hlavičku, protože tím nám neustále tady vyhrožují. A dokonce u nás, prý v Čechách, se to otepluje dvakrát rychleji. Tak no, to všichni to cítíme, jak to oteplování dvojnásobné tady probíhá.
Já myslím, že by měli v Bohnicích si pořídit víc svíracích kazajek a používat je častěji prostě pro tady ty šílence, kteří opravdu šíří takové zprávy podivné, šíří chaos a hlavně šíří blbou náladu. Tak ty by si to zasloužili pár dní tady v tom zařízení. Já si myslím, že to zařízení by jim na to nestačilo, takže možná teďkon ty budovy těch zavřených poštovních úřadů by se mohly rekvalifikovat právě na pro tyto lidi, kterých je habaděj. Psychiatrické nápravné zařízení. Já jenom říkám, že škoda, že net byla rekonstrukce vlastně toho Titaniku, že jo, protože měl být před covidem ten Titanic 2 a kdyby vlastně de facto to vzniklo, protože to byl nějaký velký investiční plán a díky šmakuládě to padlo, tak by jsme mohli naší vládě, včetně médií, Seznam zpráv, České televize, ČRO a podobně, zaplatit jednu velkou jízdu Titanikem. Myslím si, že by to bylo hezký a ten průběh by se mohl taky nasimulovat. Jasně, a mohl by tam být připravena i ledovce, že? Ano, to si myslím, že ano. Plující bludné ledovce. To by bylo dobré. No tak vrátíme se do Itálie. Moniko, povídej, jaké je tam klima politické? Tak politické klima je tady takový různorodý, protože samozřejmě v tuto chvíli tady probíhá několik témat. Já to teda ještě zopakuju, začnu dobrou zprávou, náhodou teda máme i jednu dobrou zprávu. A to je právě to, že proběhly vlastně krajské volby ve Venecia, nebo ve Friuli Venecia Giulia v kraji v tomto kraji a vyhrála jako úplně přes přehledem Lega, Salviniho Lega, takže v tomto velkém a důležitém kraji je Lega jako úplně první politická strana a dlouho jakoby za ní je teda jsou Fratelli d'Italia, že jo, a progresivistická proimigrantská strana PD, Partito Democratico. Takže toto je velice dobrá zpráva. Asi to nebylo jednoduchý. Vím, že jako tady jsou velké polemiky PD, Partito Democratico, to nějakým způsobem nedokáže jakoby vzít úplně jakoby akceptovat, prostě, akceptovat jako tu a tak samozřejmě tam furt nějakým způsobem polemizujou, že jo, no ale jako to jsou fakta, takže tohle to je dobře, no ale já si troufám říct, že je to právě prací Matteo Salviniho, který opravdu se dal, zatěl do té své role toho ministra infrastruktury a vlastně dopravy a otevírá opravdu možnosti lidem tím, že vlastně začne spousta prací, budou pracovní místa, otevírají se pracovní místa a takže jako to je pro tu Itálii něco velice konkrétního, nejsou to řeči, takže... Jsou to jako velké projekty. Velké projekty, no, ano, spousta projektů, které spaly třeba 10-20 let a tak dále, takže dostává se tím pádem možnosti práce i do těch oblastí, kde je chronická nezaměstnanost, že jo, to znamená i teda na jihu. No, tak jako tohleto každopádně velice mezi lidma, jako když je poslouchám, že jo, protože to samozřejmě člověk nemůže jenom poslouchat ty svoje známí, který vlastně většinou si vybíráme známí, který jsou tak nějak jako souzní s tím naším názorem, takže já jako jsem si právě tak nějak popovídala s lidma, i který vím, že jsou úplně jako někde, anebo kteří nejsou nikde, protože ono hodně lidí
je, když se to tak vezme, nikde, protože je obrovské zklamání, že jo, z politiky jako takové, takže spousta lidí prostě s tím nechce mít nic společného, ale nakonec stejně jako to není řešení, protože je potřeba se informovat, protože jakmile nastanou ty volby, tak jako je potřeba opravdu mít přehled teda a jako nejde prostě být jako prostě mimo. To ano, prostě nejde. Ano, takže jedná se lidí o občanskou zodpovědnost, které každý člověk by měl tu zodpovědnost sobě najít a právě ve volbách použít rozum, ne srdce, ale rozum a dát hlas tomu, kdo aspoň u koho má naději, že se za prvé dostane do toho parlamentu a za druhé, že bude co nejméně zklamán tím, co tam pak budou provádět. Ale přesně fakta. Takže já jsem se bavila teď za tuto dobu, co jsem tady v Itálii s hodně lidma. Já dokonce vím přesně, kdo tady v mém okolí jako je i třeba z toho PD nebo úplně z jiné strany, anebo jak jsem už řekla, laxní prostě, který už prohlašuje, že nechce mít vůbec nic společného s politikou a tak dále. Ale tak jsme se bavili, protože v Itálii je to celkem jednoduchý se takhle bavit lidi mezi sebou prostě u kafe, že jo, třeba například kavárna, nebo když jsou trhy, že jo, tak nějak lidi prostě se zhluknou 3-4, že jo, a takhle, co se znají, oni se zdraví, tady hodně lidi, že jo, takže jako je to úplně jednoduchý prostě začít třeba nějaký ten rozhovor, no potom samozřejmě minulý týden to jsem se dozvěděla hodně věcí, když jsem byla na petičním stánku ligy, takže tam se lidi zastavovali a tam se zastavovali právě i naši odpůrci, jo, to bylo krásné. Některý, ano, který prostě chtěli buď nějakým způsobem vyjádřit svůj nesouhlas, ale ku podivu musím říct, že jich tentokrát nebylo za stolik a naopak, která měla jsem možnost mluvit s několika desítkama lidí, který se spíše tázali, což bylo velice, velice dobré. Takže byli otevření. Jo, jakmile se lidi začnou tázat, začnou se ptát a pak teprve jako na základě odpovědi přichází diskuze, tak tam už vidím takové to otevření k debatě a ono se to většinou otevřelo právě nad tou peticí, kde sbíráme stále teda podpisy proti tomu, aby se nezakazovaly ty spalovací motory, že jo? Ano, ano. Jo? Ta petice dále jde, protože samozřejmě to všechno v jednání, že jo, a Bůh ví, jak všechno, co bude. Takže to je taková věc, která se ale líbí všem, dá se říct. A musím říct, že se tam podepsali dokonce dva lidi, který přímo vím, že nás nevolili a že volili úplně nějakého, nebo že volili přímo jako našeho největšího nepřítele. Jo. Takže tohle bylo zajímavé a s nima jsem si popovídala velice dobře a ty právě ocenili to, že se dělají právě tyto konkrétní kroky právě proto, aby lidem nějakým způsobem navracela jakoby důstojnost tím, že si budou moci vydělat, jakoby dostat práci a vydělat si. Takže co se týče Matteo Salviniho a jeho práce na tomto ministerstvu, tak proti tomu normální lidi, kteří opravdu normálně uvažují, jo, a můžou to být i třeba sluníčkáři, některý, co jsem s nima mluvila, tak ty jsou furt, jakože teda musíme pomáhat, i když už teda moc nekřičej, jo, ale furt mají ještě takovou tu danou, takové to setrvačnost retoriky, jo. Moniko. Ale ty jako prostě to ocenili, jo, tu jeho práci. To je zajímavý. Dobře. Já ti do toho vstoupím, Moniko, já se chci zeptat, jestli máte také v Itálii nějaké zakázané slova a věty, jako u nás. Jo.
Co se týče, tady, co se tak týče, byla jsi tady, když jsi tady byla a vidíš, konec konců byla jsi i u toho soudu a vidíš, co se tady děje. Jo, tady prostě lidé pomalinku se opravdu bojí cokoliv říkat a takový ty aktivisty nebo lidi, kteří něco řeknou, tak jsou vlastně už i třeba ve své práci, jo, tam jim hrozí výhazov nebo dokonce už byli vyhozeni. Takže takováhle tady situace, když někdo řekne něco, co se nehodí tomu establishmentu, tak vlastně může být perzekvován. A došlo to i konec konců, taky si to zažila, to, že byla vyhozena paní učitelka ze školy, protože řekla názor svůj, který nekoresponduje s oficiálním názorem, který se tady hrazí ohledně Ukrajiny a válčení na ní. Takže tato paní učitelka vlastně byla vyhozena z práce a hrozí i další nějaké sankcionování. To je, myslím, že v Itálii možná je tam, jak jsme se i bavili několikrát, je to tam v současné době takové asi přátelštější. No, co se týče názorů jakoby tohoto typu, které se týkají konfliktu, ano, tak na to jsou tady taky velice alergičtí. Jo? Ano. Takže na to se tady se taky, co se týče tohoto nějak tématu. Moc lidi tématu, ty se opravdu jako tady lidi vyjadřují velice opatrně, protože to jsme viděli, že jo, třeba Berlusconi, jak se vyjádřil a byl tady prostě pod smrští, já nevím, všech možných jako diskuzí, dokonce televizních a noviny plný, že jo, že prostě si dovolil připomenout, že byl nějaký Majdan a že byl nějaký konflikt a co se dělo na Donbase, že jo? Jo, takže a co se dělo v těchto letech, že jo, jako prostě minulých na Donbasech, takže to jako vůbec, dokonce jeden italský novinář, který to sledoval a který jezdil přímo v těch letech tam a nafotil a udělal prostě spousta reportáží, tak ten se k tomu taky vyjádřil, tak to jsme zjistili, teď to bylo napsané v novinách jedněch, tak ten tam je, jak se říká, persona non grata. Ano, ano. Jo, takže ten udělal takovej, zrovna dneska jsem to poslouchala, byl s ním udělaný tady rozhovor, ale samozřejmě to udělali alternativní média, takový ty, který mluví právě o všech těchto tématech bez cenzury. A bylo to, myslím, že na BioBlue, já poslouchám 3 média tohoto typu. A ten tam právě říkal, že si ho zavolali a že mu prostě řekli jako nějaký ten úřad prostě pro zahraničí, jakože že prostě, aby, že už jako tam nemá jezdit, protože si to prostě na Ukrajině nepřejou a tak dále a že teda ho nezatknou, když on se zeptal jako a co se mi stane, on řekne nezatknou vás, no ale mohl by se stát, že někde třeba vybuchne nějaká ruční tam třeba v hotelu, kde bude, takže tam může vybuchnout čistě náhodou, nějaký čistě náhodou nějaká ruční, ten, jak se říká, taková ta bomba nebo něco takového. Výbušnina. Takže trestá se v Itálii za názory, to znamená, že někdo řekne nějaký odlišný názor. No tak jsi to slyšel. V tomhletom případě si to nikdo ani ve školství nesmí dovolit, ale pozor, já bych tady teda tím pádem chtěla vyjádřit jednu do nebe volající záležitost, která také rezonuje v novinách od včerejška. Je to záležitost, která se stala na Sardinii a týká se to právě učitelky z Oristána, která vlastně před vánočníma prázdninama, to se o tom nemluvilo, až teprve teď se o tom mluví v tisku, takže ta před vánočníma prázdninama s dětmi recitovala Ave Maria, Otče náš, Zdrávas Maria, Otče náš, prostě odříkávali tyto dvě
dvě modlitby, vytvořila s nimi malý růženec z korálku a všechno se stalo samozřejmě normální, se zdálo, ale až na to, že dvě matky to jakoby si šly stěžovat jako na ředitelství, že je to prostě jako neakceptovatelné toto, jo. Takže vidíte to, že prostě jsou tady lidi, který vyloženě chodí takto udávat dokonce takové věci, když, co si budeme povídat, Itálie je přece takto vedený křesťanská stát, a katolická. Křesťanská a katolická, ve školách jsou kříže, že jo, a prostě oni tam mají opravdu v rámci toho vyučování ten katechismus, že jo, takže ty děti chodí i na katechismus a toto bylo před Vánoci, takže si myslím, že to je, já osobně a spousta teda i dalších, jako samozřejmě středopravicových politiků, kteří se k tomu vyjádřili posléze, jako že to není přece nic špatného, naopak, jako před v tom vánočním čase se to i hodí, jo, takže ty fakta, no a nyní to teda proběhlo v těch místních novinách na Sardinii, to je Unione Sarda, to jsou, to je prostě deník vyloženě tištěný, jo, takže a zrekonstruovali se tam vlastně ty fakta, no a vlastně to dopadlo tak, že 2. března, on to vypadalo jako, že prostě udělala se schůze s rodičem a ona se tam dokonce omluvila, jo, teda, aby neměla problémy a připomněla teda, že začátkem toho vyučovacího roku požádala rodiče o svolení, aby mohla s dětmi teda jako se modlit a nikdo proti nebyl, že jo. Takže ale navzdory právě těm omluvám ten příběh neskončil před těma Vánocema nebo okolo těch Vánoc a dne 2. března byla ta učitelka předvolána k vedení a prakticky zemský školní úřad jakoby rozhodl o přerušení nebo o suspendování této učitelky na 20 dnů, samozřejmě se snížením platu, a to od 27. března do 15. dubna. Takže tady se podupává identita vlastně Italů jako takových, jo, jakoby je to opravdu v tuto chvíli předmětem diskuze jako po celé Itálii v různých novinách, jo, ne jenom teda na té Sardinii, já jsem to osobně, jsem se na to chtěla podívat, protože když se ke mně dostala tato zpráva, zavolala mi to jedna paní, tak jsem se samozřejmě okamžitě to šla ověřit, ano, že to, aby to nebylo nějaká to. A našla jsem tady zmínku asi v 15 různých denících, jo, jako po celý Itálie, to znamená i těch jakoby regionálních a samozřejmě webový noviny, ale i tištěný deník, takže a samozřejmě tiskové agentury, jako je třeba ANSA, ano, jo. Ano. Tu znáš, že taky znám, ano. To je taková, kam se chodí, že jo, chodí se na Reuters, tady v Itálii se chodí na ANSU, že jo, takže jako, jak říkám, je to opravdu podupávání identity jako takový. Takže jenom abych to shrnul, takže vlastně ta učitelka je suspendovaná a vlastně to téma měla prostě předem schválené od všech rodičů, takže i ta paní, která vlastně, nebo ta matka, ty dvě matky, tak prostě vlastně de facto, jako by se dalo říct, když jsme to vzali úsměvě, jak si zapomněli, že k tomu dali souhlas a teďka teda se durdí, no takže to je zajímavé. Takže i když je něco předem schválené, tak prostě v Itálii je problém. No to bude taky u nás. No ale Martine, tady je taky právě ten problém, že jako vždycky se najde nějaký problematický člověk, jo. Ano. Ale tady je skandalózní více to, než tyhle ty dvě, co si tam přišli stěžovat. Jo, to si můžeme domyslet, jako co to bylo za etnikum třeba, jo, protože myslím si, že Sardinci to určitě nebyli, protože ty jsou velice pobožní, jo, jako rodilí Sardinci to určitě nebyli. No, ale samozřejmě se to nemůže tady nikde psát, aby náhodou, že jo. Yes, nicméně, jako to víme, Sardinec by toto určitě neudělal, naopak,
Ale skandál je ten, že prostě vůbec to ředitel té školy nebo Ano, ten ten zemský přístup úřad, těch. že to vůbec jakoby přijal, jo, jako toto prostě, jakože že nebránil vlastně Svého tu vlastní, zaměstnance, de facto. Ano, tu profesorku a vůbec, dítě, to je ta identita a všechno před těma Vánocema je to v té Itálii jako dobře. Jo, já jako to s tímhletím samozřejmě souhlasím, jo, jako tohle to není vůbec jako nic špatného a tím lépe, že ty, jako já bych chtěla vidět, teď já tady nevidím takovýhle problémy, když tamhle začínají ve školách učit nějaký genderovský studia, já nevím, Ano. co všechno. Já bych chtěla vidět, kdyby se tam citovalo nějaké jiné rčení z nějakého třeba jiného, já nevím, ústavu, řeknu ústavu, jo, ale cokoliv jiného takového toho, co je vlastně dneska správné, že jo. Víš, jestli by v případě, že by si tam dva rodiče stěžovali, jestli by vyhodili nebo suspendovali toho přednášejícího, toho učitele nebo profesora, který teda těm dětem tady to je učí nebo je informuje a tak dále. Jestli by nikdy vůbec k tomu došlo, nedošlo, protože ne. Křesťanská společnost je poměrně tolerantní. Jo, takže lidé, věřící lidé, si myslím, že jsou mnohem tolerantnější než lidé, kteří mají jiné náboženství, než teda je v rámci křesťanství. Já bych jenom dodal, že když by se určitě četlo z Koránu nebo prostě ze života Mohameda, tak by to bylo všechno v pořádku. Nikdo by si nestěžoval. No to by se totiž nikdo netroufal ne, stěžovat, ne, abychom ne. To řekli jako podle pravdy. To nikdo je by přesně si netroufal. To, co jsem, ano, to je přesně to, co jsem před chvilkou nastínila. A samozřejmě, jako jsem do toho i přidala právě tu nauku genderovskou, protože jsem nikdy neslyšela, že i když někdo měl nějaký tyhle ty pokusy, prostě, že tam nějakým způsobem motal těm dětem hlavy, tak jsem nikde neviděla takovýhle radikální jakoby řešení, že prostě by byl ten člověk nějakým způsobem suspendován. Eventuálně se stalo, že se prostě v tom třeba nepokračovalo, ale nikdy nebyl potrestán ten dotyčný profesor nebo učitelka ze školky a tak dále, tak to jsou všechno místa, kde se o tohle to snaží. Takže nejenom jakoby náboženství, ale vůbec jako taková identita a normalita. I když tady v té souvislosti je docela zajímavé, že ve Švédsku schválili pálení Koránu. Takže tam se ty vztahy zřejmě budou vyhrocovat mezi muslimy, to je samozřejmě, nebo i muslimy pohoršenými po celém světě z toho, že Švédsko schválilo spálení nebo spalování Koránu. Můžeme mluvit v množném čísle. Takže to je taky taková docela zajímavá věc a myslím naprostá výjimka. A víte, jak to oni vlastně v tomto to jednání, jak oni to vlastně jakoby, jako jakou oni vlastně vyřkli na tu učitelku přímo jako problém, který oni udělali, prostě napsali nebo řekli, jednání učitele bylo neadekvátní, škola je sekulární a nesmí vést žáky k vyznání jakéhokoliv náboženství, tak tady napsali teda i katolického, židovského, muslimského, nebo pozor, čehokoliv jiného, tak tady vidíme, že tohle to už je žvás, protože to pravda ano, není. Není. Je tam respekt k sekulární povaze školy a recitování modliteb je nevhodné jednání k tomu vystávají určité pochybnosti o přijatém opatření. Takže oni mají ve školách kříže, učí se tam katechismus a to je naprostý nesmysl. A jakmile jsme tam přesně, jak tady bylo, jak tam je napsaný v té katolického, židovského, muslimského nebo čehokoliv jiného, ano, přesně čehokoliv jiného, tak to je ten genderismus. Ano. A co se týče tohoto, tak nikdy nebyl ten dotyčný zaměstnanec nějak
odsouzen k nějaké suspendaci nebo tak, jo, jako. Takže opravdu to celý je jeden žvást a lež. No, uvidíme do budoucna, protože ono se to může samozřejmě i obrátit zase, jo, proti těm, tady těm tvůrcům těch nesmyslů. Takže je to zneužitelné. Oni tady dělají, oni se toho chytili, že dělají ze sebe chytrý, ale může nastat situace, kdy to, co oni tady nastavili, bude vlastně zneužito i proti něm třeba. Ano, určitě. Já jsem to říkala, zrovna bavila jsem se právě s jedním politikem o tomto a já říkám, toto si někam dejte do archívu, přesně jak oni napsali, nebo čehokoliv jiného, ale i toho muslimského a tak dále. Aha, jo. Aha. A okamžitě je to potřeba vytáhnout v jakýmkoliv kontextu, jakmile se něco stane, té druhé povahy, jo, a hned jim to jakoby vrátit, prostě jak se říká, no jo. Ale oni řeknou, že to je něco jiného, jo. A to sekularita, to je tolerance a oni se zachovali netolerantně, ale no, vždycky se to dá obrátit tak, ano. Jak si přeje kdo, jaký udělá výklad, i třeba ze zákona, to si taky slyšela. Nebo ze záchoda, na našem soudu, jak si prostě pan soudce, jak si to překroutí k obrazu svému a vyškne naprosté nesmysly. A, jako říkáš si, ten člověk má opravdu bujnou fantazii, ale je na tom místě, je to ta autorita, samosoudce, která si to může dovolit. Ano, je to ten samosoudce, který je rozhodne. No, tak necháme to být docela, už je to za námi a bude to zase, něco bude i před námi, ale uvidíme, zatím nám přišly rozsudky. A tak jsem tady prohnala tiskárnu, až se z toho chudák zavařila. A to byl ten důvod asi, proč odešla do věčných lovišť. Ona není sluníčková, aby neměla radost z toho. Takže Moniko, takovýhle věci, no, ono vůbec. Je pravda, že učitelé to mají v současné době velmi těžké. Velmi. Já, když si myslím, že jsem docela trpělivý člověk, tak asi bych to teda fakt nezvládla. Je teda strašný, možná to někdo řekne, učitelé, jako výuka tohleto, ale co je úplně nejhorší, že vlastně ty děti, místo toho, aby teda ty učitelé nějak ctili, tak prostě je vlastně de facto uhlašují. Ne, oni mají respekt vlastně, když jsou ty za klima, když je pan učitel sluníčkovej, tak prostě to úplně tečou, to úplně jako jsou z toho. A pak když teda se tam najednou objeví nějaké jiné názory, než teda slyší třeba od těch svých youtuberů nebo na té české televize, tak to se nahlašuje, to se natáčí, to se prostě píše, to mamince se hned zvoní a říká se, paní učitelka, pan učitel nám řekl a podívej se, jak je to strašný, to musíme něco udělat, já do té školy jinak chodit nebudu, no. No tak, různé situace mohou být doma, ale tam i v Itálii také jsou problémy s tím, jak se děti chovají k učitelům a že je nerespektují. Strašný. Tady se staly dokonce i vyloženě fyzická napadení, jo, nakonec, ale zase, jo, teď tady prostě byly problémy toho typu, že třeba žáci po učitelce házeli, jo, strkali do ní, házeli po ní věci, no tak takovej profesor, že jo, třeba potom řekne, nebo seřveje, že jo, řekne jako hodně seřve, když už jako prostě to už rupnou nervy, no a jak to dopadne? Nakonec zase je ten profesor nějakým způsobem na pranýři, protože jim řekl něco, co se normálně nemá říkat, nebo že třeba někomu dokonce dal facku, že jo, protože tam jako byl případ profesorky, která byla fyzicky napadána, ano. Jako a opravdu i stalkingem a všem možným, jo, tak už prostě vylítla ruka. A zas to byla ona, která za všechno mohla. Takže opravdu ten dvojí metr, ty profesoři, ty učitelé to mají strašně těžký, jako opravdu. Není, a je tady strach samozřejmě se ohradit, jo, no tak potom samozřejmě to přeroste, že jo, ano. Ve stádo,
který se prostě pořádně nedá ani ovládat, protože každý má strach, aby něco neřekl, aby neměl, aby neplatil jako za nějaké důsledky, jo, zařvat nebo prostě něco říct, nebo jo, bouchnout do stolu, nebo tohle. Mm-hmm. No prostě bojej se, protože tak to prostě je. Ano, takhle jsou nastavený pravidla. Ano. Tady ještě, a hodně dlouho. Ještě tady jedna věc, že vlastně jakoby děti i na prvním stupni už jsou vlastně vtaženy do té politiky, vysvětluje ta mezinárodní situace tu ne nějakou prostě objektivní formou, že prostě ten tvrdí tohle, ten tvrdí tamhle to, ale už prostě, aby měli ten názor a tohle to, jo. Přitom nemá žádný životní zkušenosti. No já, samozřejmě máme jeden svět na školách a tak dále, škola má být a politická a u těch vyšších ročníků to bylo právě u té paní učitelky, že to byla nějaká občanská výchova, tak tam probíhala ta výuka tím způsobem, že ona jim řekla teda ten svůj názor. Já nevím u vás, jestli takové předměty jsou taky, jako je občanská výchova, jestli tam něco takového, jestli máš o tom povědomí, třeba ještě nevím, před no, nějakým tak časem. No tady jako před časem, někdy před rokem 2018 se vrátím vlastně ty vlády, které byly před, tak ty tu občanskou nauku úplně zrušily tady, jo. Mm-hmm. Tu občanskou nauku právě, že jo, navraceli, jako byly tady jakoby podány návrhy a tohle, aby se to do škol vrátilo právě legou, že jo, Matteo Salvini, protože ta občanská nauka je velice důležitá. Takže tady každopádně se taky nemůže všechno říkat tak, jak by mělo být. Já o tom mluvila i s rodičema různých žáků tady ve okolí, co znám, že mají děti teda na základce, ale i třeba na gymnáziu a co oni vypráví, s čím chodí domů nebo s jakýma úkolama chodí domů ty děti, tak to je na nebe prostě do nebe volající. Ale například i o tom, jak se všechno místo, aby se jakoby zjednodušovalo, jak se to komplikuje. Teď jsem zrovna spadla tady v jedné skupině, že jo, kde teda Češky, Italky jsou a tady v Itálii a tak si tam stěžovali na to některý děvčata, že když se učí s dětma tady, anebo třeba i s vnukama a vysvětlují jim třeba dělení, tak to samozřejmě vysvětlují po jejich úplně jednoduše. Tady v Itálii je to nějak strašně moc komplikovaný a tam se stěžovali, že prostě se popíše půlka stránky, než se dojde výsledku a dokonce dostali i vynadáno od učitelky, že je to takhle učí úplně jinak a jednoduše, jo, než jak se má, takže ono opravdu jako je to ta škola jako taková vůbec čím dál tím horší. Ano. Asi všude, jo, protože ty samý problémy jsem slyšela i v České republice. No, určitě. Já jsem se s tím setkala taky, když jsme tady měli jednu holčinu na návštěvě a ona měla sešit ze školy Montessori. A můžu ti říct, že jsem na to koukala, říkám, Ježíši Maria, jakým způsobem oni tam pracují, než se dostanou k tomu doberu toho výsledku. Přesně tohleto, tenhle pocit jsem měla, teď říkám, Ježíši, dá se to tak jednoduše. Je to přeci tak jednoduchý. Čím jednodušší, tím lepší, protože proč tu hlavu zatěžovat nějakýma nesmyslama? Ten výsledek, vždycky lidi má zajímat výsledek. Ve všem, co dělají, tak ten výsledek je nejdůležitější. Ne. A proč to dělat složitě, když to jde jednoduše? Tak to je můj názor na Montessori školu, kterou tak všichni vychvalují, jak je to úžasný, tak dále, nevím. Já jsem spíš pro takový ten klasický přístup a hlavně my máme učitele národů Jana Amose Komenského a ten jeho způsob výuky, to byl geniální. Jo. Výuka hrou. Ty děti se učili, hráli si přitom. Strašně se mi líbil jeho způsob výuky cizích jazyků.
kdy v té době on byl někde v Maďarsku a vyučoval tam, nebyl jenom tady u nás, že ho jako cestovali a hlavně se ho objednávali pro jeho výsledky. Takže v té době byl v Maďarsku a tam učil ten jazyk tím způsobem, že s dětmi nacvičil divadlo. A ty děti v tom cizím jazyce, myslím, že to bylo v němčině, to divadlo hráli. No, není to geniální. Nejenom, že vnímali, co říkají ty ostatní, oni se naučili ten text a používali ho a ještě je to bavilo. To já myslím, že to je... A rozuměli tomu, protože no, právě jasně, stvárňovali ty situace, že jo. To je pravda. To je nejjednodušší. Jako Já jsem teda taky měla jako štěstí, že když šel syn do školy, tak poblíž bydliště v České republice šel do školy na základní školu a tak tam byla právě, tam byl projekt Začít spolu, což je jako podobný něco jako škola hrou a taky to bylo daný jako úplně jinak, neexistovaly tam třeba 5-minutovky, 10-minutovky, protože každý má své tempo, že jo, a neznamená to, že když to nestihne někdo za pět minut, takže by to neuměl, když k tomu potřebuje třeba ještě nějaký další 3 minuty, takže to se mi líbilo a musím říct jako, že jsem se vůbec tím svým dítětem nemusela učit doma. Mm. Já nevím, co to je, jako se učit s dětskem, jo. To opravdu, a měl dobrý výsledky David, jako ve škole, takže no, jako tohle to já jsem velice, jakoby byla ráda, že jsem ho do toho projektu dala, chodil rád do školy, pracovali ve skupinkách, učili se mezi sebou, jo, vypracovali projekty, byli šťastní, chodili i právě třeba ven, dostali foťák, každý si vyfotil jednu věc, kterou potom ve slohu popsal, ale tím, že si ji vyfotil, jo, že si ji vybral tu věc, takže samozřejmě potom to šlo samo, že jo, jo, jako bylo to opravdu úžasný, no, takže s tímhle tím souhlasím. Je to přesně v těch intencích škola hrou. No, takže asi takhle, no, ale tady třeba se mluví o tom, že se má zrušit hudební výchova, jo, a myslím ještě jeden předmět, tak představ si to, Moniko, my jsme, ta hudební výchova byl lehký předmět, zvládl ho dobře každý a dokonce ti, kteří, ty moji spolužáci, kteří neměli dobrý prospěch, tak byli třeba v té hudební výchově na jedničku. Jo? Ano. Takže ta hudební výchova dělala leckomu radost. Ano, ale teď jako řeknu příhodu z rodiny, jestli můžu, co se týče hudební výchovy, tak samozřejmě jsou lidi, kteří mají hudební hluch. Ano. A takovým člověkem byla moje maminka, která měla zakázáno se účastnit hromadného školního zpěvu a i ve třídě. Ano. Takže ta, jako ty známky z té hudební výchovy dostávala z teorie, protože se musela učit teda o různých skladatelích nebo psát třeba noty, jo. Ale samozřejmě to zvládala na jedničku, jo, a vůbec jí to nevadilo teda. Takhle si vylepšila známku. No, tak když nesměla zpívat, tak musela něco při té hodině dělat, jo. Ano. To jsme jako... my takový typy, který se zaspívají rádi na záchodě a někoho tam neobtěžují. Jo. Ovšem, když nebydlíš v paneláku, že jo, potom teda jako celý panelák si myslí, že se ti něco stalo. A... Ano. To je horší variant. Jestli to namluvíme o té škole, já jenom tak odlehčím, protože v 90. letech tam všichni, jako ty děti, všichni věděli, že prostě cikáni, prostě dělají bordel a takovýhle. A byli vždycky naštvaný a prostě tak jako reflektovali to, co vlastně vidějí a prostě, jo, a když bylo teda nějaký prostě záplní, tak to bylo spíš pro tu ODSku, ale tak jako normálně, jo, že tak jako to nebyla taková ta agitace šílená, že prostě buď seš teda pro pětikoalici, nebo seš prostě dezovat, jo, a takže prostě to nějakým způsobem fungovalo, děti byly takový, že říkali, no, rodiči nám říkali, že prostě za komunistů jsme měli tohle a tohle a nebyly takový a takový problémy. Pak
vyrostla ta generace, že jo, ty vyrostly, měla děti a teďka už je to teda průšvih, protože ačkoliv se jim nežije dobře, mluvíme teda o tom průměru, tak prostě ty děti jsou dneska sluníčkový, no? Bohužel, jejich. Takže, Moniko, protože máme Velikonoce, tak v rámci těch Velikonoc se tě zeptám, jak probíhají právě u dětí Velikonoce, nebo co jim dospělí přechystají, protože Velikonoční Itálie je pro mě spjatá s velikými vejci. Ano, obrovský vejce, čím větší, tím lepší, že jo, pak samozřejmě záleží na věku dítěte a jakou pohádku nebo jaký seriály sleduje. Bohužel musím říct teda, že jsem byla otřesena, když jsem byla na nákupu, protože na mě z té obrovské snůšky a těch obrovských, ono to bylo jakoby do věží, že jo, postavený všechny tyhle věce, vykoukla i tvář italského rapera Fedeze, ten jak se líbal s tím Rosa Chemical na Sanremo. Ano. Takže když jsem tam viděla prostě tu šílenou, potetovanou tvář koukat z toho velkého vejce, tak jsem si řekla, no tak kdo si vezme tohleto, no tak to chci teda vidět opravdu. No ale jinak tam jsou samozřejmě i sportovní kluby, protože i Italové všeho věku, veškerého věku, nejenom děti si rádi dopřejí samozřejmě čokoládu, takže tam si vybírají chlapi většinou podle toho, kterému fotbalovému klubu fandí. Já už mám pro svého syna taky pitlíček s vajíčkama, to velký jsem mu nekoupila, protože to bych jako nezmáčkla, že jo, do baťušku, až přijedu, ale až po Velikonocích, ale mám pro něj pitlíček s vajíčkama Juventusu, že jo, takový tam jsou ty malinký, no, takže jako to je prostě různorodé, jo, vypadá to hezky, jsou v tom různý dárky, někdy jsou to blbosti, někdy je to třeba i něco hezčího, jako většinou tak nějak všechny ty rodiče začínají u těch velkých kinder vajíček. Jo, ty jsou takový pro ty menší děti úplně nejvíc jakoby asi kupovaný, no. Ale jinak, jak říkám, kluby, pohádky, že jo, Spider-Man a ty různý prostě, toho je tady opravdu přehršle, je tady výběr. Nicméně tady se nechodí, že jo, koledovat a nebo tak, takže tyto vajíčka děti normálně dostávají a co se týče vlastně toho Velikonočního pondělí, tak to se potom tady chodí. A oni potom samozřejmě tady můžou být různý regionální jakoby odchýlky, protože tady v Itálii, že jo, to funguje hodně i jako na regionálních zvicích, ale vesměs je tady v Itálii to, že prostě v pondělí odpoledne se chodívalo někam do přírody a jedl se tam takovej ten chléb s těma domácíma třeba s vajíčkama natvrdo a nějaký ten domácí sušený salám, jak se tady prodávají ty sušený salámy, že jo, takový ty rustikální, že jo, různý. A tady třeba ve Venetu se k tomu jí pambisko, tak to jsou takový jakoby sušený housky, ale oni se hned rozpustí jakoby v puse. No, něco mezi chlebem a piškotem, jo, asi tak. No, přesně, no. Jako ono, jako to bude různý, že jo, já co vím, tak zase třeba na Sardinii, tam se jako vždycky jako dělalo, že tam nesmělo chybět třeba jehňátko, že jo, a takový, jen. No, tak každý má prostě, každý svůj, svoje teritorium beránek. Má něco, no, beránka, tak dále, ale ty děti teda, ty se všichni vesměs a nejenom děti těšej na obrovský velikonoční čokoládový vajíčko. Ano, prostě vejcem nesklameš. Nesklameš. Moniko, co taková pomláska? Tak jak tady se drží zvyky, tak je to samozřejmě či menší vesnice, někde tam ty zvyky se dá se říct, přenášejí z generace na generaci, já jsem to zažila taky, to znamená pondělní ranní hodování,
a děti chodily po celé vsi a člověk musel mít zásobu vajíček a tak jako když ty děti šly, když jsem měla malé děti, šly hodovat, no tak my jsme vlastně rozdávali to, co jsme tam měli, no pak děti přišly, načež měli narvaný košíky, tak se dalo říct, že to byly takový pak putovní vajíčka a že skutečně byl problém to všechno zpracovat, protože to jako bylo vajec, to bylo přes 50 vajec, jo, to bylo něco hroznýho. No, jako oni jsou fajn, ale čeho je moc, toho je příliš. Takže tohle, to jsme si užili a ono to tam je pořád. Tady, kde bydlíme, tak tady je to spoře, že si teda dojdou třeba k nějakým známým nebo příbuzným, že jo, ale jinak to v takové míře nějaké velké není, nicméně tady u nás na Vraškově jsou hasiči, dobrovolní hasiči, kteří velice dobře fungují a já si myslím, že takováhle organizace by se měla podporovat, já ji podporuju, jo? Podporuji, protože nikdy člověk neví, kdy je bude potřebovat. To prostě se nedá vyloučit a oni mají i děti, takové ty soptíky, které připravují tady, až budou dospělí, že teda budou v těch dobrovolních hasičích a to a oni to budou teda opravdu vážně. A protože říkám, je podporuju, tak dělali takovou velikonoční na dílku a těm svým podporovatelům přinesli bochánek, takže to jako děkuju, bylo to milé a přesto já na nic nečekám, jenom doufám, že nebudu nikdy potřebovat, ale podporovat je budu i nadále i bez nadílky, nicméně bylo to roztomilé. Tak asi, takhle. To je moc hezké. Já jsem ještě zapomněla říct, že tady v Itálii místo beránka se dělá holubice, jakoby. Jo? Ono to teda sice moc ten tvar nepřipomíná, ale jmenuje se to tak, jako místo teda beránek. Někdy se objeví něco jako beránek taky, jo. Stalo se mi to, ale málo kdy. Prostě tady jsou velikonoční holubice, je to vesměs zase různě, chutná to tak jako ty panetony jako na Vánoce, že jo, a vesměs to má stejný, jakoby různý přísady, dělá se to s krémem, dělá se to bez krému, dělá se to prostě opravdu na všechny možný způsoby, dneska už i bez glutiny, i bez cukru a s celozrnný mouky, opravdu dneska už se to vybere, si každý vybere, jako co mu chutná, akorát, že teda to nemá prostě ten tvar tý štoly, jak je to na Vánoce, ale má to jakoby něco tvar jakoby holubice, takže to je jako, to ještě patří tady k těm velikonocům, ale jak říkám, tady je to vesměs církevní svátek, takže ano. Se začíná od toho čtvrtka, kdy se dělají některý třeba vesnice nebo prostě různý teritoria, že jo, oblasti, tak tam třeba dělají i nějaký třeba takový ty přehlídky, jakože se tam převlíknou do těch oblečení tradičních třeba, který byly, já nevím, před několika stovkami let, ano. Že jo, a dělají tam třeba, já nevím, takovej trh jakoby těch zemědělců, ale v tom jakoby představují se tam ty tradiční jakoby výrobky anebo ty řemeslná výroba se ukazuje jako kdysi taková ta ruční, jo. Takže jsou různý takovýhle manifestace, které jsou velmi pěkný, to se mi líbí. Takže takový to, historický kostýmy takový, mají. Ano, historický kostýmy a řemeslná výroba třeba nebo taky proje, kdo má, že jo, tak samozřejmě prodávají se tam sýry, zase salámy a tyhle ty produkty přímo jako
nebo věci, které se tady vypěstují, že jo, takže je to velice, velice pěkný toto, no, musím říct, ale říkám, každý to teritorium to má trošku jiná, nám tady v Itálii to ten zelený čtvrtek tradičně papež odstartoval tím, že si šel umýt a zlíbat nohy mladým delinkventům do římského vězení, mladistvého tentokrát, jo, takže takhle to prostě u nás pěkně začalo. Ano. No. Ano, ano. Tak oni ty Velikonoce, no, dneska de facto ukřižovali Ježíše Krista, tak ten Velký pátek je takovej, víš, je smutnej. Ale my, já říkám veselé Velikonoce, protože ono to všechno dobře dopadne. Jo, v pondělí oslavíme to, že vlastně došlo z mrtvých stání v neděli a vlastně je to pokračování, je to vlastně obrození zase dalšího života a to je potřeba. A je to pozitivní. Tak my musíme se dívat na život pozitivně, abychom se nezbláznili. Určitě jako lidi, kteří se pozitivně dívají na svět, přeberou si to tak a i ty špatné zprávy, třeba nepustí si je příliš hluboko, vytvořej si zeď proti tomu negativnímu, těm silám negativním, takhle si uchráněj ten svůj, řekla bych, mentální, to zdravý mentální si uchráněj. Ano, přesně tak. Ale je to potřeba si tohleto říct a když si to řeknete, že ty starosti a tak dále, že si je nepustíte přes tu zeď, tak oni neprojdou. Jo. A pomáhá to. No a pomáhá samozřejmě, když se máte o koho opřít a kdo s vámi je pořád a to je právě ten Ježíš Kristus, ten Bůh, který je v nás a který nám pomáhá v situacích, kde potřebujeme překonat nějaké problémy. Tak bych tehdy, jenom ale upozornil, že tady každou středu, nebo teda každou středu, teďka tady vysíláme také čtení z Bible ve středu, vysílá Studio Itálie, takže vás čeká ještě jeden díl z Nového zákona, takže můžete si tohleto také osvěžit. Ano, tam jsou evangelia a určitě je dobré si to poslechnout. Takže takhle, Moniko, vidíš to, tak ono je to důležité. Prostě Velikonoce jsou svátky, myslím v křesťanském světě nejdůležitější a hned za nimi jsou Vánoce, ale tohle, to je to, já říkám, poznáš člověka po ovoci a tady ten příklad tady je, tady máme úžasný příklad sebeobětování se, tak jak to bylo proroky vyvěštěno, tak to se stalo, co má se stát, i stane se. Tak já to nechci moc rozebírat, ten dnešní pořad je o něčem jiným, ale jenom jsem se toho dotkla, protože ty Velikonoce, zrovna tak jako Vánoce, jsou zkomercionalizované a ten důvod, proč se vlastně slaví, tak mnoho dětí ani netuší, nebo mnoho lidí to ani neví. A proto o tom mluvím. Přesně tak, to jsi řekla dobře, to je dobře, že jsi to upřesnila, protože opravdu děti v tom vidí opravdu ty dobroty a ty dárky, ale proč to vzniklo a jaký je ten motiv, důvod, tak to opravdu nevědí a neví to spousta dospělých, abych pravdu řekla, s kým jsem mluvila taky. A to i tady v Itálii, jo, musím říct, že opravdu takový ty třicátníci, jo, ty vůbec jako už to mají, když to tak řeknu v uvozovkách na háku, jo, protože no, takhle mi bylo, takhle mi bylo totiž odpověděno, jo, jako když jsem se tázala v rámci takových různých, jakoby zajímalo mě to samozřejmě, jak to ty lidi vnímají, jo, protože
jako říkám, ta Itálie je vnímána teda jako Vatikán, takže naprosto, že by to všichni měli vědět, vy tady máte ten Vatikán, vy tady máte ten katechismus a tohle a tamhle, že jo. No ale jako doba se mění, že jo, ve školách začíná být většina jakoby i nekřesťanských, že jo, studentů, který přicházejí jako děti imigrantů. A tím se to nelíbí, že jo? No, tak ty jako... na to samozřejmě nemusí chodit, že jo, tam na to no, není. Že vůbec ty jako nemají, to... nemají povinnost, ale takže jako je to takový, jakoby už to vůbec celkově upadá, že jo. A teď je to samozřejmě nebaví, že jo, oni k tomu nejsou vedeni, protože lidi na ně jako rodiče nemají čas na své děti, že jo, ale je to jedno s druhým, jo, ta nová doba, když ano, to tak řeknu. To tak. Já bych možná ještě k tomu jenom podotkla, že taky třeba toto hodně lidí neví, že vlastně od 22. března, ono to vyšlo takhle, v tomto roce 2023 do 20. dubna je Ramadán, takže my tady třeba, kteří tady těch Arabů a muslimů máme hodně, tak jako já si toho všimla, že jo, protože samozřejmě oni nekonzumují, že jo, přes přesně, den, ano. Jo. Jako jinak to jste měli vidět, ty byly věčně, že jo, zdáme u McDonaldů, že jo, a prostě a všude, já nevím, brambůrky a to, a teď byli prostě všichni jako se suchou hubou, když to tak řeknu, protože jsem s nima včera jela asi z 20 ve vlaku, takže vypadali celkem schlíple a nešustili. nešustili, protože to je vždycky po nich potomkej binet. Jo, takže tam jsem si na to ještě znova vzpomněla. Jo. Ano, drží no, přes den půst. No samozřejmě, co se týče Bergoglia, tak ten samozřejmě měl jakoby poselství k Ramadánu, že jo, křesťané a muslimové, jako šiřitelé lásky a přátelství. No a samozřejmě si ještě musel jakoby udělat další jakoby kázání o imigrantech, že by měli mít jakoby vlastně právo se rozhodnout jako emigrovat, jo. Jasně, a, no, globalista. No, a prostě, co si budeme povídat, jo, takže, jako jak říkám, spousta lidí jako vidí Itálii jako velice, že jo, díky Vatikánu, jako, že tato země to bude mít dané hodně, jakoby, nebo ono to taky bylo, jo, jako co se týče ty oslavy vlastně v těch kostelích a různě, jo, ale jo, jako doba se mění a doba se mění a Bergoglio taky mění, že jo, no, jako vysílá signály, no, jiné ano, signály ano, vysílá. To známe. Ano. To známe, ale Moniko, víš co, já ti dám takový příměr k tomu, co jsi říkala. No, tak ano, Itálie má Vatikán a je to v podstatě země, která by podle prvního pohledu měla být křesťanská, v podstatě jako to původní obyvatelstvo by mělo být křesťanské a mělo by vyznávat tady tu víru. Ale není tomu tak. Na druhé, a teď jako ten příklad, který ti chci říct k tomu, Itálie je obklopená mořem. Mořemi. Ano. Nebo mořema. mořemi. A nebudu všechny vyjmenovávat, je jich víc. A to by vlastně na první pohled by se mě člověk jako uvažoval asi tak, že vlastně teda Italové, když tam mají všude kolem takový vody, takových moří, takže budou umět plavat. Jo? Protože všude je samá voda. Ale ono Když tomu tak míříš. Není. Není. Myslím, že tady my suchozemci jsme v tomhle směru na tom mnohem líp a zvládáme plavání na rozdíl od Italů. Ano, to máš naprosto pravdu, jako jo. Opravdu teda klobouk dolů, tohle to je opravdu přirovnání naprosto úžasný, protože máš pravdu, opravdu. Jako já mám tady
když ti řeknu, že takových 70% mých známých Italů tady neumí plavat, ano. anebo si troufne na čubičku jenom tam, kde stačí, tak jako opravdu nekecám. Takže když přijedou Češi do Itálie a jdou si zaplavat, tak zpovzdálí, když se dívají na pláž z moře, tak tam jsou Italové, ale ve vodě plavou jenom Češi, jo. nebo nějaký jako jiný národnosti. Ale je to tak, no. No, oni jsou tam, kam stačí. No jo, a na druhou stranu zase mají takovou inteligenci, že když tady tenkrát se utopil ten romský princ, tak taky ty novoromové taky mysleli, že když neumějí plavat, že můžou všude a podobně a pak najednou... No ale tak to jsme viděli na vlastní oči a je to fakt, že plavat neumějí. Možná, že výjimečně ano, ale tyto Romové, kteří tam přišli, byli z Rumunska, navíc se teda nedomluvili a neznali terén, neznali, jak to vypadá. Tady to jezero, kde jsme byli. No, rozeběhli se a ten jeden skutečně skončil v místech, kde tedy už nestačil a utopil se tam. Tak, ale to bylo takové na závěr. A myslím, že si dáme teďka chvilku pauzu, že si dáme pár písniček. Martine, máš tam dáme něco? Dáme si tady italské hity v podání Karla Gotta. No tak jo, tak to já beru. Super. Tak zatím se s vámi loučíme a po přestávce se zase vrátíme a těšíme se. Vážení posluchači, jsme tady zpátky, poslechli jsme si Karla Gotta, určitě vám udělala radost a i nakonec ta instrumentálka, která Tornero nás vrátila do Itálie. Moniko, slyšíme se? Ano, jsem zde. Já tě dám teďka prostor a zeptám se, jestli máš nějakou něco speciálního, co jsi dneska chtěla třeba sdělit našim posluchačům. A pokud ne, tak já se tě pak zeptám něco z toho, co se teď děje ve světě a co určitě bude ovlivňovat prostě naši budoucnost. Takže je to na tobě. No tak já bych asi začala teď tím, vzpomněla jsem si na celou opravdu důležitou zprávu. Já jsem si tady v té pauze při poslechu této pěkné hudby podívala na nějaké, jestli by nepřišly nějaké zprávy na sociální sítě a teď tam na mě vyskakovaly ty upečený beránci a mazance domácí, jo, no tak jsem tady, říkám si, tady začala slintat jak barik, jo, a to mě právě připomnělo vyloženě, když už jsme u toho psa, který mě takto přišel na mysl, jednu neskutečnou zprávu. To jako vám musím říct, jo. Tady, já jsem teda to četla včera, 6. dubna, napsal to italský velmi jeden novinář, Romíty, kterýho si velice vážím a který opravdu si vždycky všechno hodně dobře jako zkontroluje, když něco napíše. A já jsem se teda na to podívala taky a je to pravda. Prostě v Itálii vědci vycvičili přítele člověka, aby hledal virus. Mluvím o psu na COVID. Prosím tě. Nejnovější pandemicky korektní šílenství tady v Itálii. Jako tu zprávu odvysílala Rai News, jo, což je samozřejmě Rai, že jo, televize Rai, to je ekvivalent české televize. Takže a ten text byl publikován na webu Piemontských zpráv TV Rai, že jo. To jsem si teda taky zkontrolovala, což je teda naprosto neuvěřitelné, zvláště právě ve spojení s podstatným vymizením, že jo, vážné nemoci nebo důsledku způsobené vlastně tím SARS-CoV-2. No a stačí si přečíst krátký surrealistický komentář zveřejněný na samotném webu, abyste si vlastně uvědomili, jak hluboce zakořeněná je v mnoha redakcích veřejných i soukromých tato iracionální vize banálního viru pro zdravé lidi, který je identifikován jako nějaký druh démona, kterého je potřeba vyvíjet všemi prostředky, dokonce i školením teda nejlepšího přítele člověka, vlastně
psa, jo, podle teda potřeby. No a tady z toho článku Romítyho je přímo napsáno, že podle textu nápad nechat domácí psi vyčenichat covida se zrodil v návaznosti na studiu, kterou před lety provedlo veterinární oddělení Státní univerzity v Miláně ve spolupráci s Evropským onkologickým institutem. A v článku se v podstatě říká, že psi byli vycvičeni, aby ze vzorku moči cítili přítomnost rakoviny plic u lidí. No a jak vysvětluje Mariangela Albertini, profesorka fyziologie a etologie domácích zvířat na výše uvedené univerzitě, u lidí jakákoliv nemoc vytváří těkavé organické sloučeniny, nazývané VOX, a charakteristické pro každou patologii, včetně covidu. Takže správně vycvičení psy by tedy byli schopni rozpoznat tyto sloučeniny a objevit přítomnost démonického virového vetřelce se stejnou aproximací jako antigenní vítěry. Takže no, pozor. Tak to je skvělý, my ale co na to ochránci zvířat, jak se na no, to tak tváří, jako vždyť takový pes, který tady bude čenichat vir, tak by také mohl onemocnět, to jako toho se neobávají. No, tak zatím jsem neviděla absolutně žádný reakce, protože je to zpráva nová, že ano, jo? Ano. A jako v tom smyslu vlastně já nevím, skutečnost použití, ještě tady Romíty píše dál, že skutečnost použití tohoto normálního testu vyvinutého pro potenciálně jo, smrtelné onemocnění, jako je rakovina plic při hledání viru, který je v současnosti srovnatelný s chřipkou, ukazuje, že po více než 3 letech virového šílenství naše hlavní informace pokračují v považování covidu vlastně za smrtelnou nemoc pro každého, a to natolik, že to považují jakoby za považuje to prostě za šílenou vědeckou investici, pokud to tak chceme definovat, zaměřenou na vyplavení právě toho zlého koronaviru prostřednictvím očichání psa. No a jako je to šílený. Teda překvapilo, co mě překvapilo, že to píší v Itálii, že to byly italští vědci, protože já vždycky, když jsem slyšela nějaký nesmysl, tak to byly angličtí vědci, pak na druhém stupni to byly američtí vědci, no a teď vidím, že teda italští vědci nezahálejí a že se také činí. Ale no tak tady máme přece ty zlámý virology, no, ano, jo, co vidíš to? No ty písničkáře myslíš? No jasně, no tak jednoho z písničkářů, zrovna to mám další dobrou zprávu, tak vlastně potomci Nobelova vlastně ježišmarja, teď mě to vypadlo potomci no oprčit. No vidíš, to už tady budou stížnosti, že to nemáš podložený. Ve Francii ten profesor, co zemřel a říkal, že se lidi nemají očkovat, protože to bude spousta jakoby rakoviny a tak dále. On se jmenoval? Ne, no vidíš, no hele, úplně prostě mě to, já se na to ono vzpomenu. Jich je hodně. Ne, tohle je ten starý pán, no a tohle je ten starý pán, který prostě je nejznámější ze všech. No, každopádně jeho potomci jakoby dali k soudu za urážku právě toho virologa Bassettiho za to, že ho urážel, za to, že vlastně řekl, že tomu nerozumí a nevím, že je to prostě... On řekl o něm jako slova špatný, který já nechci vůbec zopakovat, no a oni ho jakoby udali a teďkonc vyšel prostě teda výsledek toho soudního jednání a on jim bude muset Bassetti dát 6 000 euro za urážku na cti, jo? Jako postmortem vlastně. Takže tohle to je docela zajímavý směr, zajímavá zpráva. No to je,
to je rozhodně. Protože tohle to jako je docela revoluce taková v těch vyloženě soudních sporech, že jo, tohoto typu, jo. Mm-hmm. Takže je to sice málo, samozřejmě, co to je, že jo, 6 000 a tak tyhle ty, ale je to prostě začátek, že by už možná všechno nemuselo ledy. Jako být, mm-hmm. ano, že by všechno nemuselo procházet a tím pádem že by... je to dobrá zpráva prostě pro všechny. No, je to ostatní. Taková vlašťovka, veď? Vlašťovka že jako takhle, aby někdo beztrestně si dovolil takovéhle věci někoho urážet a vůbec třeba šířit poplašné zprávy, když si vzpomenu na toho. Si promiň, že ti do toho skočím. Luc Montagnier. Ano, Montagnier. No, teď mě to přišlo. Já se omlouvám, ne, to chce v klidu, ale samozřejmě. Opravdu toho je, těch zpráv je hodně a někdy prostě to jméno vypadne. Takže je to Luc Montagnier, takže... To je opravdu skvělá zpráva. Já bych navrhoval teďka, jsme dali taky prostor lidem, 731-908-213, aby jsme se také něco hezkého dozvěděli, nějakou pochvalu, takže, nebo možná nějakou zoologickou zahradu, to jsme si tady taky už s Janou Hruškou vypěstovali. Vím, že to můžu říct tady našim posluchačům Rodině Svobodného rádia, že to radši ten pořad nikde neinzerovala, protože by se nám zase ozvali ti hodnotoví hoši, kteří, to je zajímavý, oni vždycky, když telefonují, tak než se s prominutím vyžvěknou, tak je to dlouho nějaké ty předložky, já bych chtěl a tohle to úvodem, protože a tak dále. Ale někdy začnou fakty. Ne. To, než se k tomu dopracují, tak to dá hodně času, což v tom rádiu ten čas prostě běží mnohem rychleji, než když se někde povídáte jenom tak u kafe. Takže asi takhle, Martine. Takže 731-908-213, jestli chcete, můžete zavolat. Já se ještě zeptám, jak to vypadá s Berlusconim. Berlusconim to vypadá... Forza Italia. Ano, ten vlastně byl... tento týden převezen na jipku, měl příznaky zápalu plic a byl na tom opravdu hodně špatně. No, poslední zprávy, co jsem četla, tak byl prý teda už stabilizován. No a navíc se teda hodně píše o tom, že má tu leukémii. Ano. A dnes jsem dokonce četla v tištěném deníku Il Mattino, to je deník, který je z tohoto teritoria, že jo, Il Mattino Padova, že se o té leukémii ví ještě teda určitou dobu, ještě před tím, než byl hospitalizován tentokrát, a někdo prý naznačuje tedy, že to je od roku 2021. Mm-hmm. No, takže my si můžeme zase domýšlet třeba něco, každopádně toto jsou fakta a tak samozřejmě všichni mu přejí, aby se z toho dostal, aby se uzdravil. Ten jeho lékař mluvil o tom, že samozřejmě jsou tyto druhy leukémie možný právě léčit, že jo, tou transplantací, že jo, nějak toho těch... Kostní dřeně a těch látek, který podporují, že jo, to, ale u těch starších lidí to nebývá moc jednoduché, jako technicky proveditelné, takže uvidíme. Každopádně, co vím, tak nebyl teda jakoby na respirátoru, nebyl intubovaný už teďko, takže... Jasně, ale v každém případě to je politický matador a je mu 86 let, což teda je úctyhodný věk a docela mu to ještě pořád, myslím, pálí. Jo? A hlavně on opravdu, má normální názory, že jo, ještě pořád je to takový jako, není to žádný progresivista, on je konzervativec. On je konzervativec a jak jsi řekla,
sama, tak ono mu to pálí a umí být samozřejmě dobře jakoby vypočítavej, že jo? Jasně. Jako no. To, co se mu hodí, že on to umí jakoby nakombinovat, takže jako neříkám, jako, že by byl úplně jakoby koherentní třeba s někým, když někde něco slíbí, on prostě jede, že jo, na tom svým písečku, co se mu zdá, že je pro něj nejvýhodnější nebo pro tu stranu, ale to je právě znamení toho, že si jako umí to samozřejmě s nějakým způsobem, že je vypočítavé, že se to umí spočítat, ale jako spousta jeho názorů jako je naprosto jako vyloženě musím i sdílet, jo, protože A nehledě na ty to, zkušenosti tam jsou každopádně, jo, že jo, jasně, speciálně teda co se týče té zahraniční politiky, které samozřejmě mnohem více rozumí, bych řekla, byla lepší než teda zahraniční politika Georgi Meloni, která teda opravdu jako z tohoto když se podíváme pohledu. Jenom na tento pohled zahraniční politiky, tak jako zklamala hodně lidí. Jo, jo. Ale je pravda, že ono ho je potřeba tady v té koalici, ano, proto my mu je. Přejeme opravdu, aby se z toho nějak dostal, jako ten jeho hlas ano. A jeho pohled je tam důležitý, protože Salvini, to je vlastně pro něj takový partner, s kterým ano. Asi on se docela dobře domluví. Jo, já bych tady jenom zmínil, samozřejmě on také měl své kostlivce a tohleto v té Itálii taky řádil. Nicméně, když už prohlásí, že tato banda, co vládne v Evropě, prostě je ještě stokrát horší, no tak to už je co říct. A tady máme jo. Zase například náš fešák Petr Pavel zase prohlásil pro BBC, že populisty máme tady taky a je zajímavý, jak on se tváří přísně a jak háže vždycky ty blesky. To jsem si už taky všimnul při tom inauguračním projevu, že on tak jako se zašklebí těma očima. Jo, jako Voldemort a prostě pak jako to tak, že on prostě na něj pozor, jo. Ten Berlusconi je v této vládě, bych řekla, důležitý z toho ano. Důvodu, že on má o sobě a o svých schopnostech velice vysoké mínění, takže on prostě vyloženě jakoby řekne věci, jak se má, jo. Jasně. Když to třeba ministr zahraničí je jeho člověk, že jo, Tajani je diplomat, jo, takže ten jako potom hasí nějakým způsobem to, co on řekne, ale on to řekne tak, jak to opravdu je, takže ono to je důležitý náhodou takhle vždycky zažehnout. Ano, a mít jiné. Za sebou diplomata, jo, který to vyžehlí. No já taky doufám, jako osobně opravdu mu přeju, aby se uzdravil, jako jeho potřeba v téhle vládě, jeho potřeba je potřeba, určitě. Aby s tím Salvínem korigoval nápady Aspenu, že jo, a tak dále. Ano, ano. My jsme se bavili tady o Velikonocích, o dětech a já tady se k tomu tématu vrátím, tématu dětí. Jak to vypadá v Itálii s porodností? Tam je teď, co jsem se dočetla, tak je tam nějaké minimum porodnosti. Ano. Je to snad 7 dětí na 1000 obyvatel, ano. To vychází. A úmrtnost je tam 12 lidí na 1000 obyvatel, takže Itálie... No. Itálie na tom, co se týká zřejmě asi původního obyvatelstva hlavně, tak je na tom velmi teď špatně. Tam je ta sestupná křivka, teď to jde opravdu dolů a ono už to trvá delší dobu. Svého času dokonce se mluvila o tom, že ti nově příchozí vlastně zachraňují důchodový rozpočet. Jo, že pakli, že mluvilo se o tom, že pokud lidé nebudou mít děti, tak vlastně nikdo nebude mít, kdo by vydělával na důchody Italů, protože ta populace těch starších je skutečně, ta je vysoká, to je, vlastně to jsou pováleční nebo váleční, řekla lidé, a po válce se rodilo hodně Italů, no a ono se jich rodilo docela dost jako všude, protože ještě nebyla antikoncepce, ale od té doby, co byla ta antikoncepce zavedená, tak opravdu je ta regulace tady mnohem větší. Tak ano, rodiče říkají, nebo
Italové říkali vždycky, že to dítě je tam strašně drahé, že je to drahá záležitost. Takže se omezovali třeba na jedno dítě. Víc dětí v Itálii bylo takové nezvyklé, naprosto nezvyklé, že by měl někdo, já nevím, 3-4 děti, tak to jako tam skutečně se to omezilo prostě na to jedno dítě a je to znát, že ta populace potom klesá. Takže se to doplňuje těmi nově příchozími, kteří by měli to udržet nějak, tu porodnost a tak dále. Ovšem otázka je, zda tito lidé v budoucnu se natolik přizpůsobí, že by mohli vytvářet nějakou, jak bych řekla, finanční garanci toho, že bude na důchody. No, tak já se k tomu teda můžu vyjádřit naprosto jasně, protože to je téma, které jsme probírali a ty čísla skutečně takto vyšly a jsou to čísla, které jsou ze statistického státního nebo národního statistického úřadu, takže oficiální čísla. A jako ono právě toto je ale dopad špatné vlastně sociální politiky, jo. Protože jako lidi by ty děti chtěli, ale oni se opravdu prostě nemůžou dovolit. Jelikož tady ty nově příchozí, jak ty říkáš, ty mají těch dětí opravdu všude hafo. To, jak všude se podíváš, jako Arabky, Afričanky, subsaharský, se subsaharských oblastí, ty jdou a mají na kočárku dítě, vedle dítě, v břiše dítě, jo, a tam to jsou 3-4 děti okolo nich, ale jako proč to tak je? No, protože jim, oni mají nárok na veškerou sociální podporu a když Ital si nedokáže vydělat peníze, tak ta sociální podpora probíhá tím, že ti vemou ty děti, kdežto jim ty děti nikdo nebere, naopak oni dostávají od vlastně úřadů, městských úřadů dostávají ty levné byty, že jo, ty A k tomu ještě vlastně ty podpory, jako jo, na ty děti a na všechno, jo. Takže oni z toho v pohodě žijí. Kdežto Ital, to je naprosto jiná situace. Tam se to řeší úplně jiným metrem. Takže tady lidi se opravdu bojí ty děti mít, protože tady není budoucnost, co se týče práce. Proto je tak strašně důležitý tady vytvářet ty pracovní místa. Proto, jak jsme se o tom bavili úplně na začátku, najednou ten Salvini opravdu jako i od lidí, kteří ho nemuseli, je viděn dobře, protože vytváří ty pracovní místa. To znamená vlastně všechno, protože od toho se odvíjí veškerá vlastně ekonomika země a vlastně ta možnost vůbec toho kolování těch peněz a síla vlastně toho spotřebitele a poptávka, že jo, takže nová pracovní místa ještě dále, že jo, a tam se to rozjede, tam začínají prostě ty sociální jistoty, ale tady ty sociální jistoty nejsou. Tady vůbec ty poslední léta se ten problém, který už byl předtím, protože ta nezaměstnanost tady byla celkem vysoká i před tím rokem 2019, jo. Ano. Tak teď se to úplně jakoby zahubilo. A tady je opravdu strach, protože tady jsou lidi, kteří opravdu jsou tak chudí, že se ani plně nenají. Jo, tady já znám několik takových lidí, kteří mají problémy. Mám tady, je tady paní, která má třeba syna, který je invalidní a ona kolikrát prostě třeba si i tu večeři nebo oběd si odepře, aby vůbec třeba dala najíst jemu, protože ty sociální příspěvky a nějaký další věci na ně tak špatně dosáhne, že to je opravdu něco neskutečného. Ona, když mě vyprávěla ten systém, tak a když viděla, jak oni tam chodí a mají to vyřízeno hned, tyto nově příchozí, tak se nemůžeme vůbec divit. Jim opravdu ty děti nikdo nebere. Italům ano.
Takže no, to je, je to jedna trestný, z důležitých věcí. ano. Další věc. Oni sice třeba, někteří samozřejmě dělají, ale oni tam na druhou stranu pobírají zase tolik těch dalších, jakoby, jak to říct, ty sociální pomoci jako ano, takový, že tam nezbývá, no, příspěvky a všechno, jo. Oni mají na všechno nárok, že jo. Takže stejně jako tam nějak, jakoby, nezbývá nic a stejně odsávají spíše, než tvoří vlastně nějakou tu finanční rezervu v tom důchodovém fondu, jo. Já bych jenom řekl, takže, ještě k tomu, k těm nemocným, tady musím říct, že u nás je to vlastně taky tak, s tím, že se to teda tak moc neprezentuje, nicméně, když je nějaká sbírka, která už se teda veřejně prezentuje, tak vždycky teda úplně trpím, když si dočtu tamhle na diskuzi, že oni chtějí tamhle nějakou pomůcku a mají počítač, mají televizi a takovýhle, no prostě oni by ty lidi chtěli, aby všichni, kteří o něco žádají, tak aby prostě byli nuzní, chodili v nějakým roztrhaným triku, žili tamhle někde ve sklepě mezi červama a pak možná by jim něco dali. No je to něco otřesného dneska. Ta sociální politika tady v tom je opravdu špatná, to je antisociální stát, mluvíš tady o České republice, ono je to podobné i teda v té Itálii, ano. Kde taky se upřednostňují právě ti nově příchozí. A teď tady u nás se o tom moc, Moniko, nemluví tady o tom problému v současné době, o, řekla bych, o příjezdech, dalších příjezdech migrantů do Evropy, do Itálie. My se jenom lehce se dozvíme, opravdu jako těch informací je málo, že ty nájezdy jsou obrovské a že jsou na úrovni roku 2016, takže já se tě zeptám, jestli o tomhle něco víš, a pak se tě zeptám i na to, že Meloni tam mluvila o tom, že tady to se musí zarazit, jestli je to tak, že by tam byla ta politika odlišná od politiky PD a té předchozí vlády, kdy ten přísun uprchlíků v podstatě nebyl absolutně korigován. A navíc, tedy to jsem se dočetla, že se jednalo v Itálii, že byl summit o tom, že vlastně Itálie žádá Evropskou unii o příspěvky, tam budou nějaké vazby na Tunis, protože nejvíce příchozích je právě z Tunisu, kde se sice nebojuje, ale co se tam děje, proč o tamto ti lidé teda takhle utíkají, tam je nějaká politická krize, nevíš, Moniko? Tak já začnu teda těma číslama. Já jsem si to tady před sebe připravila, takže my tady máme před sebou stránky italského ministerstva vnitra a můžeme teda říci, že ke dnešnímu ránu, k 8. hodině ranní většinou to je od začátku ledna tohoto roku číslo 28 285 nelegálně příchozích migrantů. A to je ale zase pouze přes moře. Jo. Ano. Tam nejsou v tomto započítané ty další tisíce, které přicházejí cesta. Balkánskou cestou. Jo. A pro srovnání, jenom aby jsme si uvědomili, jaká že to invaze je, já to považuji za invazi, protože minulý rok, v roce 2022, za stejné období jich bylo 6938 a v roce 2021 jich bylo 8475. Je to řízené, to je naprosto jasné, že je to řízené, speciálně teda bych řekla právě proti této středopravicové vládě, ano. Ale když si vezmete, že jenom za březen, za jeden jediný měsíc, za minulý měsíc jich připlulo 13 216, jo. Tak to je šílený, no. Únor, že jo, to je měsíce, kde tolik není dobrý počasí a tak dále, takže by jich mělo být málo, ale 9465 přijíždí z Egypta, z Tuniska, z Libie, z Turecka. Z toho Turecka jedou okolo Řecka, který dělá, že nevidí. No a momentálně tady je taková ta invaze vyloženě jakoby africká, a takže nejvyšší teďko početnou
počtem, skupinou je teda Costa d'Avorio, to je pobřeží Slonoviny, a těch je 5094. Pak je Guinea 3921. No a pak tady máme Pakistán, a to jsou ti, kteří přijíždějí z Turecka většinou, anebo přes Albánii. A těch je 2778 a ty se dostávají do té Kalábrie většinou zase, jo. No a samozřejmě máme tady Tunisko 2210, Bangladeš, ten jezdí přes Afriku, 2185 do Afriky přiletí letadlem. No, Egypt 2051, takže vidíte Tunisko, Egypt, tam kam chodí lidi na dovolenou a tak dále, Kamerun 1462, a tak dále. No a teď ano, mluvilo se samozřejmě o tom Tunisku, tam něco, nějaký ty nepokoje tam vypukly, takže to jakoby, jako by se přichystali zase, jakože by jako je tam přichystaný takový jakoby nápor těch, který by měli jako chuť nebo který chtějí jako zase přejíždět. Nicméně vím, že tam jsou nějaké jednání, ale problém tady je v tuto chvíli například, když ještě nemůžeme zapomenout samozřejmě na neziskovkové lodě, teď je Geo Barents, že to je loď Lékařů bez hranic, tak ta neposlechla, ta byla někde v malckých vodách a chráněných vodách, takže ta neposlechla nic, jako nejednala a prostě nabrala přes 400 lidí, ale samozřejmě kam ty lidi pojedou, no tak to určitě pojedou do Itálie, to známe, tuhletu písničku. Co bych řekla, no oproti této, nebo oproti období, kdy byl samozřejmě Matteo Salvini na ministerstvu vnitra, tak to, ta politika, migrační politika, bych řekla, není taková, jaká nám byla slibována. Fratelli d'Italia, víme všichni, jak to vždycky bylo, že Meloni křičela, koulela očima, že prostě udělá, nevím, blokádu lodní a tak dále, a že prostě se tam nikdo nedostane, ale samozřejmě je mnohem měkčí, nedovolí si jakoby nějakým způsobem dělat tu razantnější imigrační politiku. To můžeme vidět, jak ještě Matteo Salvini na svý kůži vlastně platí za to, že chránil vlastní zemi a potažmo samozřejmě i Evropu, že jo? Protože stále probíhají procesy. Hmm. Ano. Takže jako skutek utek v tomto ohledu, jako jsou lidi velmi zklamaní, protože si samozřejmě mysleli, že teď to nastane jakoby nějakým způsobem jako mávnoutím proutku, tak jako zase buďme realističtější, že jo, víme, že mávnoutím proutku nic nejde úplně, ale zase když se chce, tak jdou jistě i jiné, nebo nějakým způsobem samozřejmě se to zlepšit dá. No. Moniko, já jsem se chtěla zeptat konkrétně teda na to Tunisko, protože vím, že teda italská vláda, včetně Salviniho a dalších, a hlavně tedy díky skvělému Tajanimu, jak se říkala, je to výborný diplomat, takže se obrátili na Evropskou unii, aby pomohli Tunisku v době, kdy je v nějakých problémech, je v nějaké nouzi, a rádi by vyřešili vlastně a zamezili těm důsledkům, to znamená té obrovské migraci z Tuniska do Itálie. A já právě jsem si říkala, jestli náhodou nevíš něco bližšího, protože jsem měl konat jakýsi summit, kde se tady ty věci, tyhle záležitosti, o kterých my tady moc nevíme, ale které opravdu jsou velmi zatěžující právě pro Itálii, tak že by se o tom mělo jednat a řešit se to. Ale bohužel my víme, že
Evropská unie je bezzubá a že za celou tu dobu od toho roku 2014 nedokázala nic konstruktivního, nic kloudného, aby vlastně tady tomu procesu zamezila, ba dokonce tady se šušká, že úředníci na kompetentních místech, že jsou zapojeni do tady toho organizovaného zločinu. No ano, samozřejmě, to je pravda. No. Tam, co se týče peněz do Tuniska z Itálie, tam se sype spousta peněz furt. Tam se jim dělají, co se týče ekonomického jakoby rozvoje a rozmachu, tak tam se dávají, co já vůbec se zajímám od té doby, co já se hodně zajímám o to. Já teď řeknu třeba 2012, jo, tak už tam jsem viděla vyloženě veškerý ty různý mezinárodní pomoci, ekonomický pomoc pro rozvoj malých a středních podniků v Tunisku. Dokonce se jim sundaly daně, jako celní daně, ano, na to, aby oni mohli dovážet, že jo, třeba olivovej olej, a tím pádem se tady rozpoutala zase taková nespravedlivá konkurence, a Italové prostě se svým olejem nemůžou v žádném případě jít na ty ceny, na které jdou oni. Samozřejmě zase ta kvalita tam je jiná, protože v tom Tunisku zase se jakoby nekontroluje tak úplně všechno jako v Evropě a tak dále, takže tam tečou tak obrovský peníze v různých projektech, léta letoucí, tak teď samozřejmě znova, že jo, zase se tady rozhodovalo o tom, že se prostě musí jim pomoct, no a problém ekonomický toho, jako to je taková bezedná díra, bych řekla skoro, jo, určitě, to Tunisko právě. Tam ten problém je furt nekončící a tím, že tam, že stačí sebemenší problém, že jo, a co si budeme povídat, to jsou země takový jakoby méně i politicky stabilní, takže tam jako už proběhlo několik vlastně amnestií, takže šup, tady na lodě a hurá do Evropy, že jo. Tady jako jediná věc, co teda co se týče Tuniska, je jistá, že jako oproti třeba subsaharským zemím, tam probíhá nějakým způsobem nějaká digitalizace, takže jsou tam k dispozici eventuálně i nějaké ty otisky prstů, pokud ano, oni teda nepřijedou se spálenýma konečkama prstů, protože to oni což dělají. Se děje, jo? Ano. Ano, tak jako se dá ještě i domluvit, jako byly i domluvený spolupráce i v minulosti s Tuniskem, že se vraceli, že jo, a oni si je brali sice ne teda všechny najednou, ale po 80 týdně a tak dále, ale museli zase přiletět letadlem a prostě to všechno stojí velký peníze a všechno to okolo. No, jako to je takový dost nekončící problém vůbec. A uvidíme teda, jako, jakým způsobem se to bude chtít dále, jo, protože to je furt, Evropa má problémy obrovský vůbec ve všech směrech, ano, a vlastně Evropa platí za všechny problémy celého světa, ano, platí za konflikt tamhle, platí za problémy v Africe, platí za tohle, jako opravdu nevím, jak dál to takhle bude moci pokračovat. Jestli se prostě opravdu nezmění kompletně celý postoj, ale jako jestliže se teda má někdo jakoby spoléhat na to, že takovej ten, tu změnu toho postoje, že se vymyslí někde tamhle v Bruselu s těma, který tam jsou teď, no tak to jako to určitě nevymyslíme nic. Moniko, teda, ono je to jednoduché. Ta migrace přestane v ten moment, kdy Evropa se přiblíží Africe. Ne, že by to bylo tak, že by Afrika na tom byla tak dobře, ale naopak ta Evropa tak schudne,
že vlastně pro ty obyvatele těch států v Africe, pro ty Černochy, vlastně budou daleko lepší podmínky třeba u nich doma, než tady v Evropě. No jasně. A to, že k tomu přispívá právě Evropská unie svojí bezubou politikou, Green Dealem, nesmyslem, co ten Green Deal, to je de facto terorismus, zelený terorismus, ano, který je tady aplikován na státy a na lidi. Je to totální nesmysl a zotročování, takže tady už ten život bude tak nesnesitelný, že vlastně ta Afrika, to bude oáza svobody a lepšího života. A ten moment bude problém vyřešený. Já bych jenom řekl, jenom je zajímavá věc, že všichni tyhle ty propagátoři dobra, kteří řeknou, že můžeme sponzorovat tam a tohle, že oni sami říkají, že by chtěli 4denní pracovní týden, chtěli by tamhle ty úlevy. Já jsem neslyšel, že by šli například a dobrovolně odpracovali o víkendu prostě pro tu svoji neziskovku s tím, že teda tam něco odvezou, nebudou za to chtít nic a prostě budou takhle makat, jo. Jako to byly ty pracovní soboty a neděle, ale oni sami chtějí něco prostě z eráru, jo. Takže takhle. No, je to těžké v tom světě, je to složitější, ale podívejme se na to z toho lepšího hlediska. Člověk je v podstatě my už musíme končit. Nenáročnej, takže asi se budeme muset uskromnit všichni. No, oni se uskromňovat nebudou. Ale teď o Velikonocích se uskromňovat nebudeme, protože jsou Velikonoce a my si oslavíme. Takže to je moje slovo na konec pořadu. Já děkuju, Moniko, za pořad s tebou a za ty těch 120 minut, který jsi s námi byla. Martine, tobě také děkuji za krásné písničky. Vážení posluchači, předáváme vysílání do dalšího studia. Uslyšíte Zdenka Chytru a doufám, že se vám bude jeho pořad líbit. Mějte se moc fajn, užijte si Velikonoce. Od nás ze studia Kladno je to všechno a ze studia Itálie také. Ano. Naslyšenou. Naslyšenou.